kubánu hledat. A zároveň poslední. Dobrý den, já vás nebudu dlouho zatěžovat, jenom se v rychlosti zeptám, jak to vypadá na... A za malý okamžik budeme vítat další vůz, další poslední bezpečnostní vůz. Ano, naše rádené hostesky dávají fotografii. Ahoj, osobě sám právě odjíždí. No a dámy a pánové, na start už teďka na jízdní poslední Volkswagen. A to byl zároveň poslední bude bezpečnostní vůz. A bude to tady takové rychlejší rotaci. Hezky, je to tam! Je to tam! Tak dámy a pánové, druhý předjezdový vůz. Další předjezdový Funny Rally Team. To byl třetí předjezdový vůz. Jdeme na čtvrtý. Teď už tady máme Subaru Imprezu Subaru STI. Impreza STI Leden Chaloupka. A máme tady Martinovský a Neumann. Pánové, vítáme vás na startu. Martinovský, Neumann, Subaru Impreza. A teď už tady máme poslední předjezdový vůz. Opel Kadett. Harry a Lidický. Kubeny tam prostě jsou. Tak dámy a pánové, Opel Kadett a zároveň poslední. Ať vám to dobře dopadne, Klinger Kuník. A teď už bude najíždět další legenda, Hodan Kop. Ano, naše krásné hostesky, samozřejmě fotografie s každým vozem musí být. Ať máme hezké vzpomínky, Opel Kadett, Hodan Choura a třetí legendy, kterým se k nám blíží a najíždí, jsou El a Pršala, Relíky Proška. Je to tam prostě, ty tam jsou pod kapotou, tak jdeme. Čtvrtou legendu, Lada VFTS. Děkujeme moc, přejeme, ať to dobře dopadne, no a teď už pátý vůz. Pátá legenda, Bárta. Prostě ten zvuk je naprosto, naprosto famózní. 130 RS, Bárta a Hejčl. Teď už to bude po minutách, teďka už měříme časy. No, Ford Fiesta MK2 Rally 2. A teď už jdeme po minutách. Ford Fiesta Rally 2. A teď už Subaru. A
to tam vítá. Mitsubishi Lancer Evo 9 a samozřejmě Mitsubishi následuje také Lancer Šikl. Martin Šikl Racing, my vás zdravíme, vítáme vás na startu, jak se vám? Bylo to všechno nádherný. Trať jste si zmákli, nic vás nepřekvapilo. Ale my jsme se, jo. A teď už vítáme na startu z Polska Žantěvský. A tak dámy a pánové, právě odjíždí první Poláci Subaru Legacy. A jako šestý vítáme na startu sedláka Gamuru. Odehrál bíle GT2 Motorsport. Tak chlapi, když teďka přijíždíte sem, jak hodnotíte atmosféru? Vidíte těži diváků? Ať to dobře dopadne! Jedenáctý vůz, sedlák, Šimánek, JS Rally Team, Subaru Impreza. Tak, v obočině jste po kolikátý? Teď po třetí, po druhý s Imprezou. Po druhý s Imprezou a na sedlák, trati. Šimánek, JS Rally Team, Subaru Impreza. Tak, my teďka tady BMW M3. Je to tam prostě, je to tam a vítáme dalšího bavoráka, BMW M3 E46. Je tady naprosto úžasná atmosféra. Jaká je atmosféra u vás v autě? Já myslím, že výborně. Tak výborně, další BMWčko odjíždí a teď už Donat Helcel, Donat Racing, Hyundai i30N. Pánové, my vás rychle opatrně. Donat Helcel, Donat Racing, Hyundai i30. Jako 16. závodní vůz, Šimi. Tak dámy a pánové, z dalekého Tajvanu k nám přijíždí Jen Tsungyu, Brinda Racing, Škoda Fabia R5. A teď už přijíždí Opel. Opel Corsa Rally 4. Dobře, na trati je všechno v pořádku, podle vás? Krásný tratě, krásný počasí už vod. No a my už se teďka podíváme na 19. Tak výborně, máme tady další patrta a čtyřka. Tak přijeme časnou cestu a najíždí další vůz a tím je Ford Fiesta Protoss, Beka, Benič a vůz tam měl být pořadí, ale soupiska se nám maličko změnila a teď už se přijíždí na náš start. Další je o devítka, Mitsubishi Lancer, Koute. A máme tady ze sousedního Polska. Pane, tak tam toho bylo hodně. To jsem se tady úplně lék. Tak chlapi, jak se vám líbí trať v obočně? Jste tady poprvý nebo po kolikátý? Já si myslím, že to fungovat tohle to bude, no a teď. Tak dámy a pánové, Ford Fiesta, Benčtiska. Ahoj, auto, všecko připravený? Já doufám, že jo. Je. Tak dámy a pánové, právě přijíždí Alfa Romeo z týmu ASK Hořovic. Tak to byla nádherná Alfa Romeo Mito a teď už najíždí Seat Leon. Podívejme. Tak a jdeme na to, přejeme šťastnou cestu. A teď už tady máme další RSO Fabie z týmu. Tak výborně, přejeme šťastnou cestu. A teď sám i vyzat. Tak dáme pánové, Benč Borkovec, B&T Motorsport, Sáty Biza Cupra právě odjíždějí a najíždí další vůz, Renault Clio Sport, Bundesa
nám právě opouští start a přijíždí další Renault Clio Sport. Jste dorazili Hosnedl a Němec odjíždí. Tak z Polska opět dorazili další. Tak to byl nádherný Peugeot 206 a teď už tady máme Vojnová. Tak dámy a pánové, Koucký Vojnová z JKH Racing, Opel Astra a teď už najíždí. Tak a před námi je příjezd další Fabie RS Bartoš Havlík. Všechno Bartoš Havlík, Monterey Racing, Škoda Fabia RS a no a na nás tam přijíždí. Hezky pěkně a teď už Hyundai Accent. Teď už roubám Peugeot 306 BB. Tak, Cibulka Kozínek máme na startu, dámy a pánové, TRC Racing. Jak za to vzal Plzeň a konečku. To byla další Škoda Fabia RS, Kovář Landová. A teď už najíždí další Fabia. Už odjíždí, děkujeme moc. Tak, máme tady Čeka Grás, Citroen C, dvojka. Další závodníci z Polska opustili startovní čáru, no a měla by najíždět Honda Civic. Type R, ano, má. Peugeot Sport. Tak přejeme šťastnou cestu. A máme tady dalšího bavoráka BMW E30. A teď další bavorák. Další Bleškovská a Látal. Tak, Holub Souda. Máme bavorák odjíždí. A máme tady další závodníky z Polska, Špichalovič a Svecké. Skuderia Welcome Team a Opel Adam R2. A teď už tady najíždí Delta Corolla. A k nám už přijíždí další Delta Corolla. Škoda Fenicia právě odjíždí a k nám najíždí Honda Civic, Kamenníček. A Opel Adam Cup právě odjíždí, právě startuje. Jurka Koukný. Jurka právě odjíždí. Lancia Delta HF Integrale. Sedláček. Tak a teď jedeme, děkujeme moc. Už se kobily začínají ozývat. Ještě jednou, dámy a pánové, Bolden Fischer, šťastnou cestu přejeme, děkujeme moc. Honda Civic.
Erik, Loprajs-Loprajsová, bohužel nože nešťastnou cestu, to byly Loprajs-Loprajsová, no a teď už Škoda Felicia. To. Honza Civic. Honda. A teď už VTS, pomalu lidi startují. Ještě jednou Berlín, Klimasara. A teď už Honda Civic. OPT i servis a Honda Civic právě odjíždí. A teď už Trnka. A Trnka Senior Club Citroën Xara VTR právě startuje. No a k nám už přijíždí nádherný Renault Megane. Odjíždí, mají odstartováno. A teď už Citroën C2 VTS na jíždí se krám na start. VTS Sláma Michálek právě vyráží a k nám už bude najíždět teďka Škoda Felicia, Jehlička Komenda za tak ještě jednou Kolačanský Matrovovský 2105 VTS. Tak to bylo Rally Team Silesia, Lada 2105 VTS. Rally Klubov, AČR, Janíček Svoboda. Tak ty odstartovali a teď Škoda 130 RS. Pane pánové, Honza Šimková z Rally Garáž, Škoda 130 RS. A teď už Ginčo Hájek a MK Cihelna. A teď už tady máme z Německa Fischer a Kuhl HRT Trust. Startují nepřejmě šťastnou cestu. A teď už Lada MTX, Dušek Priml, STS Olovnice. A teď už Škoda Felicia, Maystar, Podhánilová. Je Podhánilová právě odjíždí, no a další Felicie přijíždí sem na start, Paulus a Mařatka a MK za JM Racing. Paulus Tomáš a Mařatka. Petříček Lujka, tak ty už mají teďka odstartováno. A my máme dalšího. I Zajberán právě odstartovali a před námi je další. Už právě startují. Tak dáme pánové, Škoda 120S. Kinský Trnka. Šojslo Blažek. A startují. Pavlíček, Belkulák. Pavlíček Racing, Volkswagen Go, právě odjíždí. A teď už Sven a Seidl RTM Motorsport Serazí. Rover Metro GTI. Už bude najíždět a najíždět. Tak ještě jednou Petřík Pavlas. Tak další Škoda favorit, Tuma. Viktora Tuma právě vyrazili, odjeli, no a před námi je další Škoda favorit. Tak dáme a pánové, Kračka Strouhal, Vitriol Team. A teď dopravní akademie, Kotal Mařík 30L a jdeme na to. Poděbrady sešíno. Faltis a Faltis, Amorek Motorsport, Škoda favorit, další fauštečka. Edisová Poláče. Ani že Honda. Jedete letošní obočno. Faltis
Denisová Pňáček právě odjíždí. Fiat 600, Fiat 600, Dušek a Čada. Tak dámy a pánové, Medic Formánek, Team 70, Rabat 800 RS. A teďka Zlatý Čep, pátý ročník Podorlické rally show. Hantke s kravatem 601 RS, Hantke a Gartman. A teď už dáme hodně předposlední vůz. Tak a máme tady poslední závodní posádku Fiedler, Fiedlerová. Dnešní zavěstí tady v Opočně. Fiedler, Fiedlerová, Travi Rally Team, Travan 601. Velké poděkování vám, kteří jste tady byli celou dobu, vám, kteří jste podporovali a podporovali.